Pavel Horvát se hlásí na vašich chytrých aparátech a všech těch přístrojích, na kterých jde v dnešní době přehrávat tenhle ten pořad. Vítám vás tady v tom krásném showroomu AAA Auto v Dolních Habrech a mým dnešním hostem bude člověk, který pracoval v Turecku, ve Španělsku, v Itálii, v Čechách samozřejmě. Je to bývalý reprezentant České republiky, milovník dobrého jídla a pití, myslím určitě, a samozřejmě olomoucký patriot Tomáš Ujfaluši. Tomáši, já tě tady vítám. Ahoj. Jsem moc rád, že jsi přijel, že si vůbec obětoval tu cestu a ten čas. Doufám, že jsi nejel z Olomouce, to by asi trvalo díl. Ne, já jsem tady z Prahy, takže. Ale taky to stojí asi za to, ne? No, měl jsem vynikajícího šoféra, takže jsme to zvládli za nějakých 15 minut asi. Fakt jo, to je pohoda. Tak já jenom, tak začnu tím fotbalem určitě. Jestli se nepletu, tak je to tak 10 let, co jsi skončil? Myslím si, že no, 10 roku to bude, no. Jak vypadá život Tomáše Ujfalušiho po kariéře? Protože ty nejsi úplně takovej jako mediálně jako propálený kluk. To jsi řekl pěkně, no. No ne, tak jako oproti ostatním, jako myslím si, že na to, jak já jsem tě možná někdy zažil, když jsi byl mladší, tak určitě jsi se sklidnil. No tak, věkem, samozřejmě, no. Pochopitelně. Samozřejmě, jsem jako pořád mladý, jako mám celý život před sebou, ale... To jsem nemyslel, samozřejmě, jo. Jsi starý, ale tím věkem prostě jako... Jo, už jsem se sklidnil. Tak ono je to takový, že samozřejmě v momentě, kdybych si našel někoho, kdo je mediálně známý, tak budu zpátky na výsluní, jako no, ale to se nestalo, takže... A ani nechodím, když jdu někam na pivo s klukama, tak nevyhledávám to centrum, ale spíš se radši někam zašiju. Ano, zašiju někam, jako kde můžu. Takže sportuju, snažím se pořád sportovat, fotbal teda už nehraju, to už mě bolí z toho kolínka a pak se z toho dostávám vždycky týden, takže spíš preferuju teďka golfiček a hokej. No, k tomu se určitě ještě dostaneme, protože my už jsme se potkali na ledě, to je jasný. Ty jsi skončil vlastně jako ze zdravotních důvodů? Ano. Jinak by se ještě jako, chtělo se ti, bylo ti 35, asi jo. 35, 34 skončil. Jsem se zranil, to znamená, nepočítám ty poslední 3 měsíce ve Spartě, kde jsem odehrál 2 pohárové zápasy, ale už to prostě zdravotně nebylo vůbec dobrý, takže jsem na to jsem... to ukončil, nemělo smysl se trápit. A nemrzí tě to, že jsi neskončil jako v nějakém posledním zápase? Asi ne. Že to jako bylo zrovna kvůli tomu? Asi ne, asi mě to nemrzí. Mrzí mě možná jenom to, že v podstatě jsem se zranil v Galatasaray, když jsme vybojovali Champions League a mohli jsme si zahrát proti Manchester United, tak to mě mrzí určitě, ale v rámci té rekonvalescence už jsem tak cítil, že to asi nebude dobrý a přece jenom ta dávka těch zápasů, co jsem odehrál od těch 18 roků, byla velká a už jsem čekal, že to asi bude konec té fotbalové kariéry. No, no teď jako myšlenka, takže vlastně, když to přeženu, tak dejme tomu 3 měsíce si tušil, 4 měsíce, že už to nebude dobrý, takže si měl možnost se připravit, jak říkal Řepa, na tu polosmrt po kariéře, polosmrt po kariéře, nebo si čekal opravdu až do poslední chvíle a pak si říkal, tyhle, co teďka budu dělat? Ne, to vůbec. Myslím, že já jsem to věděl už jasně, samozřejmě, protože když člověk trénuje 2-3 dny a pak mu to nateče to koleno, tak už ví, že to není dobrý a určitě jako na tu ligu to vůbec nebylo, možná kdybych chtěl hrát nějakou divizi ještě, ale to jsem nechtěl, jo, to hraju tam u nás ve Staré Vsi se Sokolíkama, jsem tam, když mám čas a náhodou tak si hraju okresní přebor. Co hraješ? No, hraju pod hroťáka, no, konečně a jde mi to... Jakou máš bilanci? No, mám asi 6 zápasů, 5 gólů a 4 asistence, fakt, takže jo. Dobrý, no. To je zajímavé. Dobrý, ale teď jsem dlouho zase nehrál, protože... Nemáš natrénováno? To si myslím, že mám, ale samozřejmě jako člověk tam přijde v pátek, zajde si na to pivo, v sobotu je zápas, těžký, takže těžký. Je to pak těžký a nechci se zranit. To je jasný, jo. Ale a normálně, když si jdeš něco koupit, tak,
cítíš koleno, necítíš? Tak já si myslím, že mě to bude provázet už celý život, jako no, už je to tak... Pořád čekám, až něco vyvinou, co by třeba teoreticky ještě mohlo pomoct, anebo opravdu... To umrtvilo ten pocit. Ne, je pravda, že třeba já teďka jsem, nebo ne teďka, měl jsem prasklý nějaký kloub tadyhle na tom palci a vlastně jsem si na to jako postupem času zvyk, že to bolí každý den a buď to zvládneš, anebo to zapíchneš. Zvykneš si na to. Jo, je to těžký, jo. Už jsme o tom mluvili, nebo co, trošku jsem to jako nadnes, my jsme se potkali na ledě. Musím říct, že se na tebe nehraje dobře, protože byť jsme na tom bruslařsky podobně, nejsme žádný jako krasobruslaři, tak jako to myšlení tam je, takže je těžký tě oběc a obejít. Jak jsi vůbec jako došel v hokeji? Hrával jsi od malinka, klasický rybníkář, to je jasný. No přesně tak, u nás v Rýmařově vlastně až teď možná poslední 3 roky je umělej led, teda je tam normálně, jako není to žádná hala, je tam tu ještě, takže od malička jsem hrával hokej s fotbalem, ale ve fotbale jsem byl lepší, v hokeji jsem byl normální jako hráč, jako jeden z mnoha tam, ale bavilo mě to, je to jiný sport. No, patřilo takže, to k tomu dětství, mládí v podstatě. Takže mi to bavilo a samozřejmě po tom konci té fotbalové kariéry jsem na to zase skočil po těch 25 letech, co jsem to nehrál. Takže, a je to dobrý kardio a paradoxně jako ty kolínka, jsou tam lepší než při tom fotbale. No. Jo, musím říct, taky od kolen dolů je to lepší než fotbal, to je pravda, no. Ještě s váhou. Já nevím, jak seš na tom, ty vypadáš jako výborně. No ne, trošku jsem přibral, ale tak... A chodíš cvičit? Chodím cvičit, začal jsem boxovat, takže jsem trošičku nabral jako ramínka, no. Šupnu židli. Abych se blbě zeptal, abych nedostal. No dobrý, tak to je hokej, to je jasný, tak ten golf si taky na kous, to znamená... Golf, vozejk, nebo chodíš? Chodím. Zatím chodím, ale nenosím teda už. Nenosím. Chodím s elektrickým vozíkem, ta procházka je fajn, ale nosit to, ještě minulý rok jsem sem tam to odnesl a už je to takový náročný. A jsi soutěživej? Jsem, moc. Chodíte s partou, takže hrajete o peníze nebo něco večeři, malýho, ale zase samozřejmě člověk nechce jako jít na golf a hrát tam o 5 000, jako aby tam na o tom, že prohraje, že? Takže o nějaký... 50, 25 korun bodíček, no, může tam něco prohrát, ale že to je v pohodě, no. A tak to je, my většinou tam, kde je ten balon, tak to nás baví. Ano. Nebo míček teda, nějaký sport, který tě nebaví? Nebo ani koukat třeba tě na něj nebaví, jako? No mě třeba nebaví dívat se na tenis televizi, ale mám rád, jako když člověk jde na ten stadion a podívá se jako živě, no. Tak oni obecně ty sporty v živě vypadají všechny nějak. A třeba jsem nikdy netušil, že se půjde na koně někdy, na parkour. Přesně tak. A když jsem to viděl naživo, přesně tak je to super, ale v televizi. Jako no, to byl jsem taky, no. Byl jsem minulý rok vlastně, jak bylo v Chuchli. A taky jel jsem kolem, na kole a nějakým způsobem jsem měl možnost jako se na to podívat, tak jsme tam zajeli a taky jsme se dívali a bylo to fajn. No. Dobrý, jak se vrátím jako k fotbalu. Jaký teďka máš vztah k fotbalu? Seš kritický nebo seš pozitivní takový pozorovatel? Já myslím, že jsem pozitivní. Jako samozřejmě, když se potom díváte na různé zápasy, na tu extra třídu a vidíte nějaké věci, co dělají třeba ti obránci, tak kolikrát to nedokážete pochopit. Jako bavím se o těch obráncích, nebudu kritizovat útočníky, záložníky, protože jsem to nikdy nehrál. Takže ale jako v rámci možností si myslím, jako že kritici jsou jiní. Všichni to umíme. Ano. Všichni to umí. Ne, tak to je jako mě tohle zajímá, protože vždycky vlastně úplně nejvíc je, když se dozvíš jako od toho někoho, kdo to hrál na tvojí úrovni a od toho tu kritiku samozřejmě rád přijmeš, protože asi je jako pravdivá a od člověka, který to zažil, než když pak se to dočteš v různých jako médiích a dočteš se to, že vlastně všechno děláš špatně. Ano. A vlastně nikdo ti neřekne, jak bys to měl dělat, že jo. Což je dost podstatná věc. Trénování tě nebavilo? Necítil jsi to? Fakt, musím říct, že jsem to tak jako poznal nějak, když jsem byl v Itálii. No dobře, ty jsi byl takový typ, který řídil obranu. Ano, to jo, to mě jako, asi by mě to těžko říct, no. Já vím, když vím, že samozřejmě, když opravdu chceš trénovat, tak musíš mít hol na to čas a musíš tomu opravdu podřídit spoustu věcí. A už jsem na to nakousil, když jsem byl v Itálii, tak jsem se o tom bavil právě s Prandelým, s trenérem.
A viděl jsem ty přípravy, jak měli nachystaný 2-3 měsíce trénování jako alternativy, když se posoubí v poháru a tak dále a tak dále. Takže opravdu tomu podřizou úplně všechno a jsou tam od rána jim od 8 do 5 do 6, to už bylo tenkrát, no. Takže jsem cítil jako že by mě to asi by mě to nevím, těžko říct, no. Myslím si, že mi to nebavilo třeba, když to vemu udělat si tady trenérskou UEFA licenci, co to všechno obnáší 2 roky s lidma, kteří to dělají a ve finále nikdy ani nehráli fotbal a hodnotí vás a tak dále. Já to chápu. Takže, oni by mi to sečetli na Strahově. Takže a potom dostanete šanci někde a vlastně začínáte úplně jako ve třetí lize, dejme tomu, a když se vám ty 2-3 štace nepovedou, tak no, není nikde jako psaný, musím, že... Musím říct, že to je těžká práce. Je, že? My si teďka s Michalem Bílkem furt děláme srandu, že vlastně v srpnu stejně to tak nějak skončí, že nemusíme plánovat další zimní přípravu, protože když vidíš, jak to ty trenéry střílí po 3-4 zápasech, je to těžký jako samozřejmě, ale seš furt na hřišti, tak já to beru takhle teda, ano. Jsem furt na hřišti, furt mezi vlastně jako mladšíma lidma, což mě jako nabíjí, jo, to je super, no. Teď jenom odbočím, ty jsi vlastně byl, říkali jsme Turecko, Španělsko, Itálie, jak seš na tom s turistikou, třeba mě zajímá. Prohlídce si ty jo, města, já si myslím, že místa. Většinou jsem si ty místa vždycky prohlídl, až když jsem věděl, že někam odcházím, tak vždycky ty poslední 2-3 týdny jako jsem si to tak jako trošičku prošel a dobrý, no, to Turecko je trošku náročnější, že tam ti lidi jsou opravdu, jako ti fanoušci jsou blázni, jo, to znamená, když jsem vyrazil na Grand Bazaar, no, tak mi říkal, ať někam nechodím, ten pán, co mě tam odvezl. A nějak jsem nechápal proč, no a pak jsem to pochopil, jsem utíkal asi po 10 minutách. Dobře, tak trenér ne, a co teda zapojit se v nějaký jako skautský roli, manažerský roli? Myslím si, že manažerská role asi by mě naplňovala, to si troufám říct, ale určitě bych tomu chtěl podřídit jako veškerý čas. Ještě pořád mám dceru, která bude mít teďka 17, takže teďka je taková ta doba, kdy opravdu musím dávat trošku víc pozor, protože začínají jako ty klubíčky a tak dále, takže snažím se být jako poblíž. To ti rozumím, já mám 20 letou, no, takže to. Už jsem to prolít. No, ale tím, že jsem byl taky pryč, tak je to takový jako trošku jiný, než asi u normálních rodin, když seš každý večer doma, tak když to vezmu, tak minimálně třeba pátek, sobota seš pryč, vrací se v neděli. Ano, ano. No, takže tam ta pevná ruka jako občas chyběla, no. Ale jako je v pohodě, musím říct, že je dobrá. Dobrý, tak to je fotbal, můžeme přejít teda k autům. Co je pro tebe, ne důležitý, ale nejdůležitější, když si budeš vybírat nový auto, který si budeš chtít koupit, co je pro tebe nejdůležitější? Nejdůležitější, já myslím, že určitě zavazadlový prostor. Na bek? Na golfový bek, na golfový vozík, samozřejmě na hokejový výstroj hokejová. A člověkovi, když se to tam vleze, tak je to úplně ideální, hokejky a tak dále. Takže tohle určitě, jak jsem měl možnost opravdu vyzkoušet spoustu Audi, jsem byl v Itálii, sportovní, vyzkoušel jsem opravdu přes Aston Martin, přes Ferrari, Lamborghini. A zůstal jsem teda u Audiny, u kombika. Vím, máš zelenou, no, ještě furt, ano, ano. Ještě já tady mám další otázku, jo, samozřejmě, takže čím jezdíš teďka, tak... Teďka jezdím Audinou RS6. Zelenou. Specifickou zelenou. Taková specifická, když jsem to objednával, tak se mě ptal, jestli opravdu, to myslím vážně, že taková barva ještě není, a teďka člověk se podívá a všude vidí, Fabie je zelený. Že se to jako plete, no. Myslíš, jo? Teďka už i Audi jsem viděl zelený, už dokonce 2 RS6, nějakou QRS, Q8, takže ta zelená... Budeš muset vymyslet nějakou jinou barvu, ne? No, tak jako to stačí nějaký potíž nebo něco s tím provedu, uvidím. Folie, teďka jsou ty... Folie, ano, ano. Dobrý, tak ty jsi asi začínal dělat řidičák teda v Olomouci. Ano. Tak jaký bylo tvoje první auto? První auto v podstatě jsem zdědil po Petru Pížanovském, jestli si pamatuješ. Brankář, jasný. Ano. A ten měl takovou vymakanou... Tam musel být jaký hodně míst, tam byl velký. No, právě že ne. Počkej, až ti řeknu, co jsem jezdil. A on měl vymazlenou Škodu Rapid.
Rapida, jo, takže jako sportáč. No, takže vlastně. Kupečko normální. Škoda Rapid jako a to byl ďábel, takže tím jsem vlastně prošel a pak se to dědilo vždycky z generací na generaci. Myslím, po mně to mělo tuším Radek Kováč nebo Aleš Urbánek jako jo. A pak jsem vlastně nás tehdy sponzorovala Olomouc Mazda, takže pak jsem měl 1-2 jedničku. Jasný, jo. Ale úplně první, když jsem řidičák, tak mi táta půjčoval vlastně Felicii. Klasická školka. Hmm. Jo, tam už byla pětka. Tam už byla. Tak vidíš, jak jsme se o ty 3 roky, ty jsi o 3 roky mladší, takže jsme se o 3 roky, tak já jsem ještě jezdil ze 4. Jenom 4. A dělali jsme, můj kamarád byl vlastně jako spolu ročník, jsme byli s Michalem Špitem, s brankařem, tak vždycky, když jsme jeli, tak jsme jako říkali 4 a 5 a furt jsme tam rovali tu 4, takže jsme se jako z toho zase věk asi u mě určitě, automat, manuál. Tak já myslím, že na ten manuál asi každý zvykne velice rychle, obzvlášť tady třeba v té Praze, ale... Na automat. Na automat, ano. Na automat. Takže, ale mám rád i manuál, samozřejmě mám kamaráda, který sem tam půjčuje Subaru Impreza a tam je to manuál a tam člověk jako si rád. Jasně. Rád zařadí a zařádí. Jo, jo, já mám souseda, který má Imprezu, taky a většinou to slyším, když vyjíždí vždycky. Tak si taky rád zařádí, jo. A máš teda, dobře, tak ty asi teďka to RSO, co máš, tak to je nějaký tvoje vysněný auto. Je ještě nějaký auto, který bys si jako dovedl představit, jako, že bys si teďka užil? Asi ne, já jsem opravdu... Jsi spokojený. Já jsem si ty sportovní auta užil, měl jsem 599, Fiorano asi 6 roků, ale já nejsem ten typ, který pak to zavře do garáže, zakryje to a nechá to tam 5 měsíců a leští to, takže mě to nebavilo, tak jsem to prodal. No. A... Teď jsem zase další otázka, která se mi nabízí, ty jmenuješ auta, který v podstatě nikdo z nás asi neřídil možná, co takhle nějaká oprava třeba, kdyby se ti, neberu dobře i kolo třeba, vyměnil bys kolo? Kolo bych vyměnil určitě, ale jinak bych se do ničeho nepouštěl určitě. Jo, to je klasický pláč a čekání na pomoc. Dobře, jo. Teďka, ty bydlíš teda v Praze, ano. Jakou máš nějakou trasu nejčastější? No tak, když jezdím za našima, tak raději právě nejezdím D1, protože to je jednotvárná, ano. Na Hradec a potom zadem, tam člověk opravdu si může i tu RSU užít trošku. No, řazení pod volantem, tak si to trošku užívám. A jsi jako výletník, byl jsi někde jako opravdu daleko autem? Nejsem ten typ. Jezdím teda do Itálie, což není blízko, takových těch 1000 kilometrů a tam, ale tam jezdím hodně na golfy, takže asi nejdál Itálie, jinak do Španělska vlastně mi to převáželi kamarádi, to Ferrari, takže to si oni udělali pěkný výlet. To je pěkný, jo. Nějaká muzika, která ti doprovází pravidelnějc, než třeba jenom rádia? Tak hodně jsem, když jsem byl ve Španělsku, tak jsme tam měli spoustu spoluhráčů, Argentince a Uruguajce a Brazilce, takže hodně oni poslouchali všadně ten reggaeton, takže takový... Je to takový houpeš dobrý, se houpeš se, no, ale jako pak po hodince a půl z toho bolí hlava, no. Je ne, oni tam tancovat celou prostě, no, jsou zajímavý tohle. Jsou lepší než my. Takový jedno nepříjemný téma, jaká bouračka? Bouračku měl jsem s tou Felicí vlastně, když jsem jel od babičky na diskotéku, těšil jsem se jako blázen samozřejmě a měli jsme pejska, nebo naši měli pejska, ten byl zvyklý, že seděl vždycky vedle táty, jo, když táta řídil, jo, že? Jo. No táta si neotevíral okno, vždycky otevřel okno jemu, on si tam vyskočil, no a já jsem to samozřejmě nevěděl, takže jsem si otevřel okno a jak mi to viděl, tak vlastně vyskočil, ale to bylo v rychlosti třeba 40 km/h, takže jsem jenom sjel do příkopy a to byla jedna a druhou, to jsme jeli na národňák, ještě myslím 21 a to jsem nedobrzdil, když byla mokro v Brně, takže to jsem jenom Brno. To jiný silnice. Takže trošičku jsem ťukl někoho před mnou a do mě to narval Jirka Vít, náš masér. Jo, masér, jasný, jo. To spočítal, no. My tady máme takovej pravidelný kvíz, jako otázky jsou různý, ale jsou tam takový motoristický otázky, tak já bych se tě zeptal jako na pár věcí.
uvidím, jak budeš, no tak tady to je první, to hned budeš vědět, to je jasný. Jaká značka vozů má ve svém portfoliu model, tady je strašná ta, jak se to říká, ty, kdo to připravují, ty... Já vím, že to je Huracán, ale proč to tam napíšou Huracán? Si myslíte, že jsem, Huracán. Jako, že jsem Pražák, že to jako spletu, takže Huracán. Tak to bude Lamborghini. No, to je. Tak, to jsou dobrý lehké otázky, pokračuj. No tak pozor, no. Tohle ještě všechno může přijít. Jakou skupinu řidičského průkazu musíme mít, pokud chceme řídit autobus? Ty já ani neznám ty písmena. No tak je to do Ečka třeba. No tak to bude asi Ečko. D. Já nevím, jestli to je do Ečka, ale... tak jsem nechtěl říct... Kdybys jako... řekl do Ečka, no, tak to řeknu. No. Kdybys vyhrál, no dobře. Tak tohle jsem ti jako trošku podvedl, no nevadí. Jaké maximální výši pokuty ve správním řízení se vystavuje řidič při jízdě na červenou? To se mi teda ještě nestalo. No. 5 000 korun. Vy jste mu to říkali, že jo? No, to je jedno. Je to 5 000, no, člověče, to bych jako... Já bych řekl asi 2 000, ale hlavně podle mě si myslím, že tě musí chytit hned, pak jako bys to by se zhádal, podle mě. I když zase oni to mají to vyfocený, no, nevím, no. No a teď něco pro tebe, ty jsi ten internacionál. Z jaké země pocházejí automobilky? Ježiš. A já řeknu jenom jednu, protože když řeknu ty dvě předchozí, to budeš vědět. Sankyong. Sankyong? Tak to bude Japonsko. Ne, to není Japonsko. To ti můžu poradit já zase. Mm-hmm. Sankyong není Japonsko, ale jsi jako blízko. Mm-hmm. Ty přemýšlíš, jakou znáš asijskou zemi ještě. Tak Kia ještě tam je. Kia, ty no, vidíš to? Kia. Tak ještě ti napovím to jedno jméno, ty tě sponzorovali, když jsi byl v nároďáku, Hyundai. No, to jsou Číňani? No, a je to zase vedle, je to Jižní Korea. Jo! No a teď to zase budeš vědět, jestli závodník, tak za jakou stáj aktuálně jezdí ve Formuli 1 Sebastian Vettel? No, vidíš to, já jsem závodník sice jako když jezdím, ale jako na Formule se nedělám vůbec, jo. No, tak já Vettel jezdil za Ferrari. No. Já bych to taky nevěděl, jako tohle bych taky nevěděl. Ferrari. Ale podle mě jsi to tady jmenoval, to auto, člověče. Co jsi měl? Aston Martin. Jo. Se umím napovídat, víš? Jo, to umíš dobře. No, tak já myslím, že jsi jako celkem jednu úhod pěkně. Jo, že? A dvě jsem s nápovědou. To je jako ze 4 super, no. Ideální. Jo, prošel jsem. Jednoznačně. Skoro nejlepší. Tak to byl takový ten test a teda, kdybych to vymýšlel já, tak by tam byly lepší otázky, no, nedá se nic dělat. Máš za sebou fakt jako spoustu, nebo hodně zemí, jako jo, kde jsi se jako cítil nejlíp, nebo bych nechtěl jako říct, přirostlo mi to k srdci, ale kde jsi se cítil jako nejlíp? Protože všechny ty země jsou zajímavý. Asi v Itálii. Tak tam jsi byl jako... Byl jsem tam i nejdýl jako... Byl jsem v Německu ještě, v Hamburgu, skoro 4 roky. Ježišmarja, to není možný. Jo, takže Hamburg taky úžasné město, ale... A ty známe, čas... Němce známe. No, ale Itálie, jak už jsi se zmiňoval na začátku, prostě výborný víno. Jídlo prostě, kterákoliv... Fotbálek taky dobrý. I Španělsko určitě, ale přece jenom ten Madrid je podstatně větší, že? Ten má 5 milionů, Florencie má možná 300 tisíc, no znamená, že tam opravdu to máš všude kousíček a stačí ti jenom vespička a všude dojedeš, takže ideální. No a jaký tam byli řidiči v Itálii? No jako člověk si tam musí zvykat, protože řidiči byli v pohodě a spíš motorkáři, protože tam opravdu to jezdí zprava doleva a jak si... To není divný, že jo? Oni jsou na to zvyklí. A jsou na to zvyklí. Jasně, jo. Takže tam člověk musí fakt dávat pozor a sledovat. Už stalo se mi jednou, že jsem odbočoval a borec mi tam jako zabrzdil, ale
ale od té doby ne, nesundal jsem ho. Klika, no. No a teďka teda, já bych si tě chtěl vyzkoušet, ale samozřejmě neumím úplně tolika řečma, jak seš na tom ty s těma řečma? Ty tak, jako, myslím si, že docela jako solidně. Zvládnul bys všechny, i turečtinu. Turečtinu, biras, biras beliorum. Burda, burda, Arkadaš. Burda, burda, burda já, burda já. Tak to jsme na tom stejně. Přesně tak. Tam jako to, tam jako mě to taky, mě to úplně jako nelákalo. Bylo to, a já tam hlavně spoustu Turků mluví německy. No jasně, jo. Pak tam vlastně byli hráči z Jižní Ameriky, kteří mluvili španělsky, byl tam Taffarel vlastně, trenér golmanů, který mluví, byl v Itálii. Taffarel, no. Jo, takže, a se zbytkem jsem vlastně komunikoval anglicky. No jasně, jo. Jo, tak když máš jako víc řečí, tak je to super, jo, to je jasný. To musíme potvrdit. Máš teď už asi ne, ale měl jsi nějaký jako sen, kam by si třeba chtěl ještě jít hrát, nebo to bylo jako vlastně všechno bylo splněné? Turecko jsem ani nepředpokládal, že bych mohl, protože spíš jsem si říkal, že dokupu Španělsku a šel bych třeba do státu. Abych právě zdokonalil tu angličtinu, kterou jsem se naučil sám de facto. A to se teda nepovedlo, protože jsem dostal tu nabídku z Galatasaraye. A jediná věc, kterou řeknu, že trošku jako mě mrzí, zase až ne tak moc, jo. Tak když jsem byl v Itálii, tak jsem dostal nabídku z Liverpoolu od Beniteze, ale vlastně už jsem byl takový rozmazlený tím počasím, tím jídlem a vším a byl jsem sám tehda. Takže představit si, že bych byl v Liverpoolu jako sám a... A tam jako dobrý, jako milovník dobrého jídla no, a pití, tam by to nebylo. A počasí a všechno, jo, takže to je tak jediný. Kdybych asi přestupoval, kdybych tu možnost měl z Hamburku, no tak... No jasně, počasí Hamburg, stejný skoro. Počasí stejný, přesně tak. Fotbal lepší, takže určitě bych, kdybych měl jako misku var, měl tam Atletico Madrid Liverpool, tak z Hamburku bych přestoupil do Liverpoolu, 100%. Tak tenhle ten pořad je na sociálních sítích, jak seš na tom ty? Ty, jsem na tom docela dobře, nejsem zas až tak moc aktivní. Jsi jako přispěvatel nebo... Twitteru? Twitter si dávám, ale většinou vyloženě, když hrajou ty mý bývalý týmy, tak je podpořím před zápasem nebo po dobrém odehraném zápase, ale nejsem blázeň, který by tam tweetoval pořád a Instagram taky dávám, ale vyloženě ty své příspěvky. Nejsem ten typ, který by to fotil na 10x, na 100x, jo, takže... Jestli je to super světlo. No, přesně tak, to ne, no. Tak my jsme na začátku mluvili vlastně o tom, že už je to 10 let, co nehraješ. Teď dovedeš si představit Tomáše Ujfalušiho za 10 let? No, asi jako jo. Já myslím, že tak nám to přibliž. Pokud ty kolínka budou držet, tak bych rád sportoval, samozřejmě. Možná už jako, já doufám, že za 10 roků něco opravdu vymyslí. Jako vymyslí, že nám tam něco dají a že to bude jako fungovat. No, nechtěl bych jít jako za 10 roků. Když se ještě teď jenom chci vrátit, ty si říkáš, že ti to nateče třeba, no. Nebo a chodíš, vytahujou ti něco? Málo. Nesnažím se do toho nějak moc vrtat, takže když je to extrémní, tak jako jo. No, tak já myslím, že jsme probrali spoustu témat. Já ti samozřejmě děkuju, že jsi přišel. Přeju ti, ať ne za 10 let, ale za 20 let, ať ty kolena ještě nejsou potřeba k odběru. A ať pro nás něco hold vymyslej, co by nám jako, no. Že bychom si třeba ještě zahráli jako dobrý fotbal. Prostě. Tak hokej, aspoň hokej budeme hrát, ne? No hokej určitě, tam nás zatím nic nebude, když spadneš, tak máš všude chrániče. Přesně. No, u nás mají fotbalisty jako bolístko, ale hokejisti mají všude chrániče, jo. Že jo? I na zuby. Ano. Což jako některý z nás potřebujeme víc, že jo. No hele, mám tady rozloučení v těch všech řečech, do toho se pouštět nebudu. Jak je turecky, jako, jak se loučej? Tady píšou gule gule. Gurušurus. Gule gule, gurušurus, to je jako naviděnou. No tak já to řeknu gule gule, ahoj. Ahoj. Se a díky moc. Díky. Tome, dík.